Čusnost lidí, vítám vás u mého druhého videa na hru Terraria. Nacházíme se v mojem baráčku, s nimi hodně pomáhal Fefu, gamer. Bude noc, sněží. Udělal jsem si dřevěné, pomohl mi s ním Fefu, s tím dřevěným brněním. Nepustím tě, ne, nezaběží. Tak se chcípl. Nevadí. Bráška, už mě vaříš večeřu? Tohle. Šup. Zůstaň doma. Boss Games. Ano, chcípal jsem tady. Jdeme něco najít. Pozor, zombie hňůb. Co ty řekl, že jste mi počít do mikrofonu? Ne. Do prdele, já jsem úplný hňůb. Drž hubu. Zombie apokalypsa tady a já tady, no. To kvůli tobě! Žuvu! No. Si? Úplně vytrolím. Já. Kdo koho vytrolí? No, poslouchám. Drž hubu, prosím tě. Jdeš do rypáku. Ježíš, já jsem si nedali jsme si stopky. To je jedno. No, Kapitáne, přemím! nemá goř tady. Vlastně o co se snažíme, je prostě vyhladit jich co. Kapitáne, neumírejte! Já vám zachráním život! Hop, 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 hop. Hoppity hop, hoppity hop, hoppy, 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 hop, hoppy, hoppy. La la li. Kapitán dneska život. Ano. Půjdeme něco vytěžit. Eskimo, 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 Eskimo. Hej, musíš si furt hrát na nějakém.
Že to nebude do videu. Co? Asi ty teďka dostral. Mi došlo, ty vole. Že ty jsi fakt prase. Ještě v mojem videu. Se nestydíš, co to je? Tenhle díl se bude jmenovat nejvíc úmrtí za celý rok. Kolikrát jsem ještě za jedno video sněl, já jsem to za celou sérii. Ne, ty jsi začal točit. Jo, to je moje druhé video. Já už jsem princezna, jsem Prečo do mě boucháš? Já jsem kráva prostě, já jsem princezna. No jo, on má svý Fefu Gamer. Gamer. Fefu Gamer. Fefu. Gamer. Gamer. Tak pojď pořádně. Dej mi jednu. Ne. No tak pardon. Jsi? Ty víš, co ty mrtě. Toto video nevydáme, jo? Vydáme. Tak ale jako budu mít sami trapas jenom. No a co, já jsem začínal stejně, když jsem teda poprvé. Jo, začínal. Budu každému pro prdel jenom. Tak proč tam chodíš, vole? Naděj si třeba radši jdeš začít barák, ty hňupe. Nebo jdi do podzemí. No utíkej, ne? No, co teď? Budu bojovat úplně ze všech sil. Ale Ečko. Nic nevidíte. Mě za dutinu. Nejsme v lolku, vole. Když tak to ukončíš, asi to skončí. Takže toto je konec. S vámi loučím.